Tuto příležitost ke koupi si určitě nenechte utéct. Jedná se o světlý byt 1+KK, který je určen ke kompletní rekonstrukci. Velikost bytu je 42 metrů čtverečních a velkou výhodou je, že lze jednoduchým způsobem změnit dispozice na 2+KK. K bytu náleží ještě komora. Bydlet budete v 8. patře v domě s výtahem. Hned u domu jsou potraviny, Albert, mnoho malých obchůdků i autobusová zastávka sídliště Bohnice. Obchodní centrum Krakov je 2 zastávky autobusem nebo 10 minut chůze. Pro volnočasové aktivity můžete využít nádhernou přírodu všude kolem vás. Ať už se jedná o Bohnické údolí, přírodní park Draháň Troja, Čimický háj nebo zoologickou či botanickou zahradu. Pokud se vám byt líbí, zavolejte mi. A pokud se chystáte prodat svůj byt nebo dům, zavolejte mi také.